Panasonic uvádí. Já jsem Ted, moc mě těší. Ahoj. Ahoj, já jsem Ted. Ahoj, já jsem Ted. Moc mě těší. Takže sociopat představuje pro pracovníky psychiatrie zcela jiné problémy. Protože sociopat netrpí tím druhem potlačovaných impulzů, které neurotický pacient musí prozkoumat a rozpoznat. Bude lhát, podvádět i zabíjet, aby dosáhl svého. A žádná, opakuji, žádná vyhlídka na rychlý a zcela jistý trest ho neodradí od cesty za vysněným cílem.
Zatančíte si? Právě jsem přišla, ale stejně díky. No tak, pojďte tančit. Nekousnu vás, slibuju. Nebudete litovat. Jste studentka? Aha. Já taky. Bez vás. Ale sakra, zase ty!
Doufám, že je to důležité tedy. Potřeboval jsem tě slyšet. Vždyť jsou 4 ráno. Já vím, Lee. Tolik jsem četl, že jsem zapomněl na čas. Neozval ses mi skoro týden. Učil jsem se, Lee, nezlob se. Jo, já vím, že ses učil. Ale bože, nenávidím ten pocit, který z tebe někdy mám. Musím tě vidět. Ty mě chceš vidět jenom, když se ti to hodí. Proč nedokážeš být upřímný? Ve skutečnosti mě nemiluješ, jinak bys zavolal. Lee, já tě potřebuji držet. Tak co kdybys přišel teď hned? Udělám ti něco k jídlu. A co zítra, Lee? Jsem unavený. Napřed řekni, co potřebuju slyšet. Miluju tě. Nikoho jiného nemám. Hezky se vyspí, ano. Přede mnou se neschováš, Tede. Tede! Ahoj, koťátko. Jak se vede? Uluna. No. Hele, mami, už je skoro v nebi. Určitě, broučku. Dej ho zpátky. To nemůžu. Slyšela jsi někdy o té holčičce, jak držela balon a zafoukal vítr a odnesli ji pryč? Ne. To není pravda. Ale je? Ne, nejsem blázen. No tak. Mám tě, mám tě. Už tě mám. Buď opatrná. Mít tak její energii, škola by byla legrace. Jen se před tebou předvádí. Jo, nejspíš takhle na ženy působí. No, ne, ona doopravdy tě zbožňuje tedy. A já taky. A já zbožňuju tebe. Fakt? Jednou se snad o tebe nebudu muset dělit s tolika ženami. To je hloupost. Jo, možná jsem hloupá, ale ne tak, abych netušila, že máš spoustu jiných ctitelek. Jo, mám ctitelky, ale to, že mě obdivují, ještě neznamená, že s nima spím. Hele, já se s tebou nechci hádat, ano? Já jen doufala, že bychom se mohli jeden druhému zaslíbit tedy. Jsme si zaslíbeni. A já tě opravdu miluju, tak si to pamatuj. Vážně? Jo, vážně. Co je to? Co je to? To jsi ukradl, Tede? Och, ne. Tede! No ale rozhodně by to nebylo poprvé, Mluv trochu tiše, Jano. Proč? Bojíš se, aby někdo nezjistil, že báječný Ted Bundy je zloděj? Jestli to někomu řekneš, tak tě krucinál přerazím. Ne, vezmi si je, dej je nějaké jiné. Pořád mě podezíráš. Poslouchej. Ne, ty poslouchej mě. Máš budoucnost. A strašně se dřeš. Co myslíš, že se stane, když tě chytí při krádeži? No, jasně. Proč takhle mluvíš? Protože napřed jsem vyletěl z práv a teď mě vyrazí z psychologie. Tedy, proč jsi mi to neřekl? Já nevím, jen... Hele... Do konce semestru zbývají ještě 2 měsíce a já ti můžu pomoct. Ale jestli to vzdáš, tedy... Hele, já ty hodinky neukradl. Prostě jsem ti chtěl dát něco hezkého, ukázat, jak si tě vážím. Po tom všem, co jsi pro mě udělala, jak jsi mi dávala peníze, abych se udržel na škole. Jsou to krásné hodinky tedy. Děkuju. Je mi líto, že jsem tě tak podezírala. Je to hezké? Ano. Je to hezké? Jo. Zkusíme něco jiného. Co? Pojď, překul se.
Ne, já. Ne, víš, že to nemám ráda, je to nechutné. Lee, je jiný způsob milování. Ne, to nemá s láskou nic společného, je to hnusné. Lee, sex je hnusný jenom, když ho tak vidíš. Pojď to dělat normálně. Tak jo. Fajn. Takže normálně. Ano? Protože tak to vypadá jako láska, co? Jo? Jo. Je to jako láska? Jo? Dobře. A co tohle? Tedy. Je to jako láska? No? Je to jako láska? Co? Tedy. A ty mě dusíš. Takový mám pocit z lásky. Tedy. Zbláznil ses. No už musím jít. Ne, omlouvám se, promiň. Je to nic, Lí. To nic. A uvidím tě zítra? Jo, do 11 jsem v krizovém centru. Až skončím, zavolám. To jsem měla právě narozeniny. A nakonec, když všechny děti odešly domů, on přišel ke mně do pokoje a nutil mě, abych ho vzala do pusy. Strčil ti ho do pusy? Jo. Nechtěla jsem, aby se zase naštval. Chtěla jsem, aby byl spokojený. Řekla jsi to někomu? Jo. Mámě. Nevěřila mi. A jestli jo, tak dělala jakoby nic. Musíš být na ní strašně naštvaná. Já nevím. Už je mrtvá. Jsi tam ještě tady? Mhm. Jsem tady. No, to mi pověz. Proč jsou chlapi tak hnusní? Třeba si jen nepotkala toho pravého. Ty možná patříš mezi ty pravé. Děkuju, Karen. Podívej se, jednou najdeš lásku hlubší a smysluplnější než cokoliv, co jsi představovala. Páni, vážně si to myslíš? Ne, já to vím. Můžem si zase někdy popovídat, ne? Já už musím do práce. Mhm. Kdykoliv, ano? Tak jo. Opatruj se, Karen. Dobře. A žádné vylomeniny. Kde jsi byl? No? Říkal jsi, že zavoláš a nezavolal jsi. Tede? Proboha, jsi v pořádku? Co je? Jsi nemocný? Mám jenom strašný hlad. To byl tedy pořádný hlad. Jo. Na co teď myslíš? Na budoucnost. Jak by to mělo dopadnout? A jak by to mělo všechno dopadnout?
No, mohli bychom začít tím, že když někdo umře mezi spoustou hraček, vyhraje. Dobře, chceš spoustu hraček. Co dál? Fajn práci, hezký šaty. Nový auto. Chci to někam dotáhnout. Nebylo by od věci dostat se do velký politiky. Ze všeho nejvíc chci být normální. Co? Ty myslíš, že nejsi? Snažím se být. Ah, tedy. Já se fakt snažím. Rozuměla jsi? Ano. Dobře, tak vstávej. Vstávej. Co chcete? Mlč a poslouchej. Spolupracuj a všechno bude OK, jinak tě budu muset zabít. Dobře. Věříš mi to? Dobře. No ale právě jsem se vloupal do tvýho bytu. Proč bys mi věřila? Dáš si drink? Och jo. Oh, pěkná televize. Jo, dárek od mých rodičů. Dobrá, viď? Jo. Někdy bych je chtěla poznat. Vypadají jako hodní lidé. Jsou to hodní lidé. Tak v čem je problém? Není žádný problém. Nebo se za mě stydíš? No? Jsi největší paranoíčka, co znám. Ty se s mými rodiči setkal? Jo, a jednou se setkáš ty s mými. Jednou? Nezačínej lí, Ježiši. Ne, já jen, jestli je tu nějaký problém, chtěla bych to vědět. Ano, je tu problém, ale to, že nějaký existuje, neznamená, že se týká tebe. No tak prosím, řekni mi to. Nechci, abys přede mnou měl tajnosti. Prosím. Jsem nemanželský. To je všechno? Jsem bastard. No, to je ošklivé slovo a mělo by být vyňato ze spisovného jazyka. To je možné, ale je to tak. Tohle neříkej. A všechno mi to pověz. Představ si, že ti je teprve 5 a zjistí, že tvoje sestra je vlastně tvoje matka.
Dobře, tak to by bylo trochu divné. Jo, a v 17 zjistí, že tvůj táta není tvůj táta. No, stejně tě asi měli rádi, ne? Ano, měli mě rádi, ovšem, že měli. Jo, kdo by tě mohl nemilovat? Sakra. Vždycky, když někdo vláčí tolik knih, je to student medicíny. Jo, no v tomhle případě jsou to práva. Nejsou to právnické knihy. Jsou na něco jiného. Nepřesvědčím vás, abyste mi s nimi pomohla? Jsem s tou sádrou bezmocný. Jo, no tak dobře. Ale budete mi dlužit právnickou radu. Je, platí. Je to tamhle. Dobře. Doufám, že kvůli mně nezmeškáte přednášku. Ne, to nevadí. Dejte to na přední sedadlo. Dobře. Tohle naše město potřebuje. Psychopatického vraha. No na mě nekoukej. Já to nebyl. Myslím, že tebe můžeme jako podezřelého vyloučit. Zajímalo by mě, jak ten parchant vypadá. Myslíš, že to všechno dělá jen jeden chlap? Víte, co policie říká a co si myslí, to jsou často dvě úplně jiné věci. Jo, taky bych řekl. Nejspíš zadržují spoustu materiálu, takže o něčem vědí jen vyšetřovatele. A myslíš, že ty ženy mohou být ještě živé? Ani omylem, jsou mrtvé. Tedy, jsme na oslavě, o tomhle nechcem mluvit. To vážně? Tak o čem můžeme mluvit? Vlastně, mně to připadá fascinující. Mně to připadá nechutné. No, vražda je rozhodně nenormální chování, ale co jí motivuje, to je psychologicky dost zajímavé, nemyslíte? Určitě. Půjdu si ještě nalít. Promiňte, já jsem Betty. Ahoj, Betty, jsem Ted. Moc mě těší. Nápadně. Vy jste Lee? Ano. Já jsem Beverly z krizového centra. Víte, já tam v centru pracuju s Tedem. Skvěle, ahoj. On je opravdu skvělý. Víte, on má úžasný cit pro volající. Vždycky přesně ví, co má komu na co říct. Jo, s lidmi to rozhodně umí, to tedy jo. Já ti nechci ublížit. A co chcete? Chci jen, abys mě vyslechla. Věnuj mi pozornost. Dívky jako ty si chlapů, jako jsem já, nevšímají. Těch, co nejsou z dobrých rodin. Co nechodí do drahých škol a nejezdí v luxusních autech. Mlčíš a poslouchej! Bože! Co všechno ještě musím udělat, abych pro tebe nebyl jenom nějaký ubohý povr z ulice, co? Nedělejte mi to. Opravdě jsem republikán. Pracoval jsem ve spoustě kampaní a jednou ze mě bude guvernér. No, ty mi nevěříš, že ne? Myslíš si, že jsem ztracená existence? No, možná máš pravdu. Možná tam venku moc důležitý nejsem. Ale tady mám velení. Tady jsem u moci. Protože tohle je Tedův soud. To, co tady řeknu, je zákon. Je ti to jasný? Získal jsem tvou pozornost. Dokdy bude Julie u babičky? Celý měsíc. Tak trochu jsem doufala, že bychom spolu mohli být chvíli sami, než se zase vrátíš do školy. Říkal jsem ti tisíckrát, můžeš jít se mnou, jestli chceš.
Vidím, že tím nejsi zrovna dvakrát nadšený, Tede. Musíš se rozhodnout sama. Kdyby to nefungovalo, nechci, aby to byla moje vina. Nechci se s tebou hádat, jasný? Jenom říkám, že oba dva víme, proč s tebou nepojedu do Salt Lake. No proč tedy? Ty mě nechceš. Ne. Už mě s tebou bolí hlava. Jede tam s tebou ona? Kdo se mnou má jet? Ta žena z večírku. Ta, kterou si přesvědčil, že představa vraždy je tak fascinující. Ty si na hlavu víš, o tom si stoprocentně šílená. Máš pravdu, Tede, jen to odpískej. Udělej ze mě pitomce. Každý, kdo má tu drzost nesouhlasit s velkým Tedem Bundym, musí být blázen, co? Co děláš? Ty hajzle! Ty jsi přece takový pitomec. Nevím, proč se tak rozčiluješ, bylo to z legrace. Kde mám klíče? Mě se neptej. Co je sakra tohle? Já nevím, moje to není. Kdo je hezká holka? No ty? Ty jsi hezká holka. Jo, to jsi. Kdo je to? To jsem já. Počkej. Já se nechci hádat. Jen chci, abychom si užili ten čas, než budeš muset odjet. Co pak chci tak moc? Ne, nic mi neudělá větší radost. Co to tu tak smrdí? No, nechal jsem na lince ležet boloňský sendvič. Hrozný smrad. Promiň. Bože. Já tě tak ráda líbám. Já tebe taky. Co? Co? Já mám nápad. O ne. Co pak se ti v té hlavince vylíhlo tentokrát? Je to něco, co chci zkusit. Co? Slyšela jsi už někdy výraz odevzdání se? No, myslím, že to udělám pokaždé, když roztahuju nohy. Máš takový pocit? Někdy jo. A napadlo tě, že sex může znamenat to něco víc, než jenom roztahování nohou? Já se chci jen milovat. Co může být milostnější, než nechat to úplně na mě? Dobře. Jen ať to určitě nebolí. To nebude. A taky, aby mě to neponižovalo. No, tak už se nebojili. Oh, bože, Tedy, já jen chci, abys byl šťastný. Krcina. Doufám, že ty se bavíš, protože já ne. Dobře. Dobře, a nemluv. A nedýchej a nehybej se. Cože? Neumíš dělat, že jsi mrtvá? Jako vážně? Jo, úplně vážně, sakra, jenom to zkus, ano? Dobře, miluju tě, Tede. A jestli chceš tohle? Chci to. Udělej to. Jo, otevři oči. Jo, šukej. Ty kurva. Jo, šukej. Kurva, šukej. Šukej. Jo, jo. Ah! Ah! Ah!
Ahoj. Promiňte, já nerad vás obtěžuju, ale nepomohla byste mi? S čím chcete pomoct? No, s mojí jachtou. Nerad škemrám, ale víte, s tou sádrou nemůžu nic dělat. Vezmu vás na projišťku, chcete? Prosím. Pěkně prosím. Dobře, dobře. Nežebrejte. Jo, jistě. Je to tamhle. Jsem téta, vy? Sean. Ahoj. Hele, potřeboval jste pomoc vyložit loď, ne? Jo, je u našich tamhle na kopci. Já vám to neřekl? Ne. No, je to problém? Ne, asi ne. Štílí. Naskočte. Nesahej na mě! Víš co, doufám, že se takhle nebudeš chovat celý den. Kdybys neprovokoval, tak budu v pohodě. Já... Máš menstruaci nebo co? Drž hubu! Zatracení lumíci. Podívej se na ně, jsou horší než smečka krys. Jestli jsou to krysy, tak co jsme potom my, Arný? Líbí se mi, jak necháváš všechnu práci na mě. Ne, ale přinesl jsem pití. To ses namoh. A kde jsou všichni? Můžou být kdekoliv. No, neměli bychom se po nich podívat? Právě teď si chci dát pivo. Fajn. Hele, kam chceš jít? Jdu čůra. Zněla bych vaše lordstvo? No, ježiši. Promiňte, nerad obtěžuju, ale nemohla byste mi s něčím pomoct? A s čím chcete pomoct? No, s mojí lodí. Mám trochu potíže s vykládáním. Ta pitomá sádra. Ocenil bych, kdybyste mi pomohla. Pleteš, ty kurvo. Přijdu brzo, kotě. Ah.
Pobavíme se, kotě. Dej mi to. Děkuju, Beruško. No. Tak, a je to. Pár týdnů tě neuvidím, Broučku. Já nechci, abys jel. Když tu jsi, je to, jako bychom byli rodina. Jo, ale já musím na kolej, abych mohl být právníkem a koupit tobě a mamince hezké věci. Přijedeš za námi ještě? A vy přijedete za mnou. Do Utahu? No jasně. Budeš hodná, Beruško? Dobře. Tak já jedu. Zavolej mi, jo? Hned jak dorazím. Naschle v novinách. Právě jsme našli třetí tělo. V jakém stavu je tohle? Jsou to všechno jen kostry. K ničemu. 7 hlav a 3 těla. Ježiši. Salt Lake City, rok 1975. Za nic. Kam jedete? Silver Canyon. A co vy? Já taky. Jste tady odsud? Ne. Ne, krucinál. Podívejte. Policie zaskočena zmizení. Byl Ted vysokoškolák. Pátrání po Tedovi se přesunulo za jezero Sememiš. Policie nabízí novou skicu Teda. Kuro! Promiňte, slečno. Slečno, jsem detektiv Rosland z policejního oddělení v Marin. Nerad obtěžuju, ale zdá se, že se vám někdo vloupal do auta. Co? Jo, mě? Je mi líto, ale budete muset se mnou. Máte nějaký průkaz? Točíš. Madam. Jak víte, že to bylo moje auto? No, v jakém autě jezdíte? Zelený Imperial. Bohužel to je ono. Sakra! Máma mě zabije, jestli se s ním něco stalo. Vždyť je zamčené, není ani škrábnuté. Musíte mi ale vyplnit formulář kvůli hlášení. Není co hlásit, nic se nestalo. Máme stanici hned tady za rohem. To je pitomost. Spletli jste si auto nebo co? Jen pro bezpečnost, madam. Máte stanici tady? Je to pobočka, slečno, vlastně jen kancelář. Velitelství je pár bloků odsud. No, doufám, že tam to tak nesmrdí. Ujišťuji vás, že ne. Tudy doprava. Sakra, zamčeno. Můj parťák už toho chlapa musel odvést. Jakého?
Toho, co se vám vloupal do auta. Ale do mého auta se nikdo nevloupal. Je mi líto, madam, musíte mě doprovodit na stanici. V tomhle? Pitomnější policejní auto jsem neviděla. Je to soukromý vůz, policejní rozpočet je na nic. Ach, skvělý. Policejní stanici nejede. Co to sakra děláte? Kruci! Co to děláte, krucináři? No. Ty parkáte! Nehneš, děvko, nebo ti ustřelím palice. Slyšíš mě? Jo. Budeš už hodná, holčička? Jo. Ha? Jo. Ježiš. Blbče. Tede, neflákej se tady. No, tak tede, vem ji po hlavě. Počkej, zvednu je. Děkuju, jsi moc hodný. To nic. Vždyť ty jsi ještě dítě. Ne, už je mi skoro 18. No, nechtěl jsem tě urazit, to jen... Ne, to nic. Počkej. Promiň, nerada bych vypadala jako děvka. Já jen, víš, nemám ráda, když lidi říkají, že jsem malá holka. Nic se neděje. Měj se. Páni, ty nevíš, jak se chovat, že jo? Hele, je mi to líto, já... Nechci být hrubý, jenže když jsem tě uviděl, trochu jsem se vzrušil. Ale když vidím, jak jsi mladá, nechci tě tím urazit, ale no... Řekněme, že jsem pro tebe moc starý a necháme to. No, možná jsi pro mě moc starý, ale kvůli tomu ještě nejsem dítě. Zásah. Dobře. Je, mami, podívej se! Je to kluk nebo holka? Je to holka. Já vím. To jsi musela být moc hodná, když ti Santa tohle všechno nadělil. Byla. Dobře, takže se mrknem, co tu je dál. Zkus ještě tohle. To je krása. Přesně, to jsi potřebovala. Ráda se stala. Lyžařské centrum Pinewood, Colorado 1976. Halo? Halo?
pane, co je vám? Srdce nebo co? Promiňte, pane. Zůstaňte, kde jste! Já vás neviděl. A dejte ruce za hlavu. Dobře, žádný problém. Otočit! Dejte ruce za hlavu! Dobře, fajn. Práva mi vysvětlovat nemusíte, já je studuji. Jo, to jsme si ověřili, studujete. Napracoval jsem v kampani Thompson guvernérem, zeptejte se. Student práv, aktivní v politice. Což je takový sympaťák jezdí s nádobíčkem pro násilník? Vždyť jsem vám říkal, takhle to není. Můžu vám vysvětlit účel každé té věci. Já nevím tedy. Maska z punčochy s otvory pro oči, pilka, páčidlo s izolačkou na držadle, nůž pro vás, želízka. Jste snad zámečník? Ještě pořád jste nic nevysvětlil. A já myslím, že dokonale. Zeptám se na něco jiné. Ano tedy? Hele, je to vaše show, tak si to užívejte. No. Tak, slyšel jste někdy o Tyně Gablerové? Ne. To je divné. Viděla vaši fotku a trvá na tom, že jste chlap, který si ji před pár měsíci pokoušel unést. To se plete. Uděláme srovnávací identifikaci. Ano? Ztrácíte čas, ale když vám to udělá radost? K tomu se ještě později vrátíme. Přečtu vám seznam jména, uvidíme, jestli vás některé trhá. Ale ty... Buďte sticha, takže poslouchejte. Barbara Vincent. Karen Stills. Susan Welsh. Karen Parks. Brenda Ball. Patricia Garber. Miriam Cutler. Sean Randall. Lucy Lee. Melissa Smith, Wendy Fitz, Anita Mintier, Stephanie Merkson, Ellen Carter, Betsy Walter, Lynn Adams. O žádné z nich jste neslyšel. Poslyšte, váš tón se mi nelíbí. Konec rozhovoru. Nejdražší Lee, když píšu tento dopis, cítím, jak mi to láme srdce. Sedím tu v kleci jako nějaké zvíře. Tolik o lidskosti lidstva. Takzvané úřady mě soustavně perzekují, i když jejich obvinění jsou naprosto směšná. Tváří se, že bych měl mít výčitky svědomí, i když jsem neudělal nic, co by je vyvolalo. Možná to ale k něčemu je. Protože díky tomu si čím dál víc vážím naší lásky. Protože i když jsem tady v té kleci, myslím na naši lásku a dokážu být volný, i když jen na chvíli. Vím, že jsem se k tobě vždycky nechoval tak, jak zasloužíš, ale jsem jen člověk a někdy to je prostě těžké.
Ale to nemá význam tváří v tvář lásce tak silné, jako je ta, kterou cítím k tobě. Tvůj milující Ted. Chci s tebou o něčem mluvit. Státní věznice Colorado. Prosím tě, nemysli si, že ti chci ještě přidělávat starosti. Ano, já vím, že je toho na tebe v poslední době moc. Dobře. Dobře, a ty roky, co jsme spolu, jsem ti byla naprosto věrná, což je vážně čest, kterou si mi určitě neoplácel, i tady ve vězení. Neměla jsem vůbec žádné podezření, ale slyšela jsem v televizi, že tě chodí navštěvovat nějaká přítelkyně, takže se musím ptát, co tady dělám já. Tak o tohle tu jde. Podívej, Lee, ta žena pro mě pracuje, snaží se mě odsud dostat. Bože. Jsem ve vězení pro Krista Pána, nemůžu za to, co říkají v televizi. Lee, miláčku. Ne, žádné Lee, miláčku. Řekni mi teď hned. Je ta ženská tvá milenka? To ne. Moje milenka si ty. Víš, musím ti něco říct. Povídej. Znovu mě obvinili. Co? Z vraždy nějaké dívky. Nějaké dívky? Jo, ale je to hotová slabomyslnost, nikdy mě neusvědčí. Bože můj. Bože můj. Ne. Lee? Lee! Odveďte mě odsud. Lee! Theodore Robert Pan byl převezen ze své cely ve státní věznici v Coloradu do Aspenu, kde bude souzen za vraždu Terry Bellové, která byla podle úřadů loni o Vánocích unesena z lyžařského areálu v Pinewoodu. Tak ti sundáme ty řetězy, kamaráde. Dobře, Randy, díky. Vypadáš dnes nějak rozčileně. Připravuješ si obhajobu? Jo, mám pár nápadů. Tak, a ještě nohy. Hele, Randy. Jo, tedy, co pak je? Proč se ženské malujou a voněj? To nevím, proč tedy? Protože jsou ošklivé a taky smrdí. No tedy doufám, že jsi to promyslel. Víš, co se říká? Advokát, který hájí sám sebe, má za klienta blázna. No, to jsem slyšel. Díky. Není zač, brach. Tak prosím. Hele, tedy, já si půjdu zakouřit, jo? Jo. Skočil z okna v první patře Bitkinského soudního dvora. Podle svědků rychle uprchl, ale nikdo ho neviděl otvírat okno a není známo, kterým směrem utíkal. Pátrání po Bandym v horách. Já nejsem Bandy. Bože můj, je to tak hrozné. Nic.
Bože, jak jsem to mohla udělat? Nevěděla. Jak jsem se ho jen mohla dotknout? Bože můj. To nic. Bože můj. No. Ahoj, Tede. Vítej zpátky. Kdybych se nemohl těšit na tebe, zblázil bych se. Já chtěla jsem přijít před týdnem, ale víš, ty Vánoce a tak, já prostě mi to nevyšlo. To nevadí. Došly ti ty peníze? Jo, díky. Všechno vrátím. To já vím. Hned jak tě odsud dokážeme dostat. Jo. Uvidíme. Chtějí mě zabít. O čem to mluvíš? Kdo tě chce zabít? Přesunuli soud do Colorado Springs. A tomu nerozumím. Žádají pro mě trest smrti. Podle nich je jediná spravedlnost někoho zabít. Ale vždyť ten případ je slabý. Zasklili mě jednou, zasklí mě znovu. Tak vám dej zabal to. Dobře. Omlouvám se. Neviděl jsem tě dva týdny a mluvím jenom sám o sobě. A ty, jaké byly Vánoce? Dobré, ráda jezdím k rodičům. Co si o mě asi myslí? Tím se vůbec netrap. Jsem tu a miluju tě, kamaráde. A brzy. Už moc brzy budeme spolu, ano? Jo. Tak, bandy, jdeme. Ať se stane cokoliv, miluju tě. Já tebe. Ted Bundy uprchl podruhé. Theodore Robert Bundy, podle úřadu nejhorší masový vrah v historii Spojených států, o kterém někteří tvrdí, že je zodpovědný za skoro 150 brutálních sexuálních vražd po celé zemi, podruhé uprchl z vazby. Detektiv, který na případu pracuje, varuje veřejnost, že Bundy je neobyčejně nebezpečný a je pouze otázkou času, kdy zabije znovu. Florida o tři dny později. Pambu s náma. Heleďte, ať prodáváte cokoliv, nic nechci. Přišel jsem kvůli inzerátu, pořád máte volný pokoj? Nic proti, ale vypadáte, jako kdybyste ani nevěděl, co s takovým pokojem máte dělat. Peníze mám, tady. Mámo! Mámo! No jo, na co ten děsnej povyk, krucinál? Mámo, tohle je... Chris Hagen. Mámo, tohle je Chris. A chtěl by si pronajmout pokoj. Dal mi slovo, že na to má. Sakra.
Dám nejlepší pokoj třeba psovi, jenom když na to bude mít prachy. Hotově. Ano, paní. Nebudete litovat. Jo. A teď už mě neotravujte. Nemůžu tomu uvěřit. Totiž už dlouho jsme neměli rande, ale mohl mi alespoň koupit něco k Vánocům, ne? On ti vůbec nic nedal. Ale jo, něco mi dal. To, co se mi snaží dát už celý rok. O čem to mluvíš? Víš, co myslím. Ne, nevím. Tak víš co? Ještě pár piv a já ti o tom řeknu všechno, holka. Dobrý večer. Pomůžete mi dopít tenhle čbánek? My rádi pomáháme. Skvěle. Jsem Chris. Ahoj, Chris. Já jsem Vicky. Tohle je má sestra Lara. Sestry, jo? Z univerzitního spolku. Aha. Vím, že je to otřelá otázka, ale co studujete? Víš, ještě nejsem rozhodnutá. Právnickou přípravku. Práva? No to je jenom ztráta času. Co to plácáš, prosím tě? Víte co, já vypadnu. Kam jdeš, Láro? Zatím. Tvé sestře se asi nelíbím. Ne. Ona prostě není dvakrát společenská. To je jedno. Tak ty tady učíš? Jo, učím. Omluv mě. Neomluvím. Vyvádíte. No, co bys myslela? Jo. Dneska jsem v baru potkala strašnýho kreténa. Oh. No nic. Jen jsem přišla říct dobrou. Dobře. Dobrou. Dobrou. Dobrou noc, Laro.
Tomče! Ježiši. To jsou teda hnusárny. Jak se vede, Randy? Víš co, Chrissy? Žijeme v bláznivém světě. Hádat se nebudu. Slyšel jsi o tom šíleným cvokovi? Zabil dvě holky. A pak další dvě utlouk na půl k smrti. A ani ne půl mile odsud. Jo, to jsem slyšel. Jak jen může někdo něco takového udělat? To kdybych věděl. Totiž. Sakra. Někdo má asi nutkání zabíjet. Já mám skoro každý den nutkání bacit maminu po hlavě, ale neudělám to, Krucinál. Stejně musíš toho chlapa obdivovat. Takhle se tam vloupat, udělat si to s těma holkama a zmizet. Je to bedna, odvá. Za takovýhle keci bych ti měl rozbít hubu. Já jenom říkám... Já jsi hnusnej. Máš pravdu, Randy. To jsem. Ahoj, holčičko, jak se jmenuješ? Susan. Susan, víš, stala se nehoda, tvůj táta se zranil. Táta? Jo, chtěla bych pro tebe zašel. A je v pořádku, kde je? No, je to blízko, jo, bude v pořádku. A bude. Co se stalo? No, měl menší nehodu, ale co kdybys nasedla, jo? A je v pořádku? Prosím. Dále soud nařizuje, abyste byl v určený den usmrcen dostatečným množstvím elektřiny, které způsobí vaši okamžitou smrt. A elektrický proud bude vaším tělem probíhat, dokud nezemřete. Popravte ho. Žádné odvolání pro Bandyho. Mohu říci, že se všechno odvíjí podle plánu. Poprava bude v 7 ráno. Bandymu jsme před několika minutami nabídli poslední jídlo. Biftek s vejcem. A on odmítl. Dozorci jsou nyní připraveni oholit mu hlavu a připravit ho na popravu v 7 hodin. Upalte ho. Chtěla bych vidět, jak se smaží. Ať šípne! Jo, zaslouží si smrt! Upálit.
Zaslouží si chcípnout. Jsem to vidět. Plác, bum, už se to smaží. Bravo, právo se podává v 7, kamaráde. Takovej nemá právo na život. Růže jsou rudé, modré je nebe, dobrej trotede, jdem zabít tebe. Tak už to je. Já nechci umřít, nebudu vám lhát. Uznávám to. A nežádám o milost. Taky vás nežádám o odpuštění. Nežádám o sympatii. Vím, že dřív nebo později mě zabijou. S tím si nedělejte starosti. Ale mohl bych vyřešit dost zločinů. Kdyby mě stát byl ochotný nechat žít o 2 nebo 3 roky déle, já totiž... Vím, že nejsem jako ostatní, neumím cítit sympatii k ostatním. Ale jsem pořád člověk. A pak jsem jí uřízl hlavu pilou a vzal jsem jí domů. Totiž je ve mně mnohem víc, než jen ten chlap, který dělal všechny ty šílené věci. Já... Mnohem víc. Přestože kráčím údolím stínu smrti, necítím strachu, neboť ty jsi se mnou. Tvá milost je mi oporou a útěchou. Prostřeš mi tabuli před všemi mými nepřáteli a pomažeš mou hlavu olejem. Vrchovatě doleješ můj pohár. Milost a milosrdenství mě budou jistě sledovat do konce mých dní a já budu dlít v domě páně na věky věků. Amen tedy, amen. Amen tedy. Aleluja. Ahoj, Tede. Tak jenom buďte v klidu, Tede. No a upněte svou mysl k Ježíši. Je čas, Tede. No tak pojď ven, nemám na starost jen tebe. Hele, buď vylezeš, nebo si pro tebe dojdem. Nenuť nás k tomu, Tede. No tak. Jenom klid, no tak klídek, to je dobrý. No tak jen klid. Dobře. Tak. Toho si nevšímej. Tede, poslouchej mě, ano, poslyš. Chci, abys zůstal klidný, kvůli mně, ano? Dobrý strej do Bobe. Krucinál, jak dlouho už to trénuješ? Dobře, můžeš jít tedy. Jsi hotovej, jo? Sluší ti to. A co to je? Tím ti zašpuntujem zadek, aby ses nezasvinil. Jak nezasvinil? Za to se nemusíš stydět. Dělají to všichni. Ty budeš taky. Tak, sundej kaťata. Ne. No tak tedy, nedělej to ještě horší, než to no je. No tak tedy. Ne. No tak.
Ne, ne, ne. No tak. Uklidni se, když se uklidníš, bude to lehčí. Tak, klidek. Jenom klid. Zkus dejchej. Prostě dejchej. Je to dobrý strej do Bobe? Dobrý vesli, jenom pokračuj. Příjemný. Pánové, prdel plná vaty. Tohle... Jenom klid. Ještě strej do Bobe? Pokračuj, chlapče. No, stav bože! Ale no tak, tak vstáv. No tak. Jsi v pohodě. Zhluboka dýchej, zhluboka. No vidíš, synu. No tak. Vstávej. Vydrž, vydrž. Teď musíme udělat ještě jednu maličkost. Je to pro tvý dobro. Tedy. Dobře. Taky hodný. Moc hodný kluk. Hm? Tak. Připravený? Nesmíme tvý fanoušky nechat čekat. No tak. Dobrý? Teodore Roberte Bandy, máte možnost pronést poslední řeč, než nad vámi bude vykonán rozsudek. Ano. Řekněte rodině, že je mám rád. Řekněte. Thank you.
Podle úřední zprávy strávil Bandy noc v pláči a modlitbách. V 7 hodin byl odveden na elektrické křeslo. To je ono! To je ono! Theodor Bandy byl popraven v 7.16 dnes ráno na elektrickém křesle ve floridské státní věznici. Byl popraven za vraždu 12-leté Kimberly Leachové z Lake City na Floridě. Dále byl odsouzen k smrti za vraždu dvou mladých žen v Tallahassee. Všechno proběhlo podle platných zákonů. A co se stane s tělem? Tělo bude převezeno do pohřebního ústavu v Gainesville. Konečně. Nemůžu tomu uvěřit. Tolik let jsem s ním byla. A vůbec jsem ho neznala, ani trochu. Kdo vlastně byl? Kdo byl Ted Bundy? Já jsem Ted Bundy. Já jsem Ted Bundy. Já jsem Ted Bundy. Já jsem Ted Bundy. V popisu Teda Bundyho byl poprvé použit termín sériový vrah. Během měsíců předcházejících jeho popravě dostával denně víc než 200 dopisů od žen, které mu vyznávaly lásku. V českém znění Zdeněk Hruška, Jitka Moučková, Marek Libert, Libor Terš, Martin Kolár, Radek Hope, Jaroslav Horák, Filip Švarc, Radka Stupková, Jana Mařasová, Michal Michálek, Zuzana Hikišová, Eliška Pohorská, Milan Slepička, Kateřina Halešová, Rozita Erbanová, Václav Somr, Milada Semelková a další. Překlad Ludmila Klabačková, výroba Andrea Sotáková, zvuk Jiří Peřina, produkce Milan Soták, dialogy a režie českého znění Hana Krtičková. České znění pro Intersonic vyrobila nezávislá televizní společnost Saga TV SRO. We'll be right back.
make me really horny, baby.